děkuji za narození Ježíše Krista. Přichází další pastýř, donesl Ježíškovi vlíčko, aby měl červené líčka. Další pastýř výsostně přistupuje. Nesou košík jablíček. Vajíčka a brambory. Panna Maria jistě obdaří jablíčkama anděly a děti. Přichází král, nese mirhu v truhlici, letá, přijel zdaleka. Raduje se z toho, že když ta nepříznivé počasí je taková, jaká je, že tu dorazil, bez újmy. V tichosti odchází druhý král, přinese zlato a třetí kadidlo.